Jediný gol dnešního zápasu dal Matěj Valenta. Matěj, šel jste do toho jako bulldog. Jo, tak Rambo mi to skvěle dál a ano, to bylo vlastně jednoduchý. Jsem mi říkal Milanovi Petr Žalovi, že to je nejjednodušší kop, kdy to dáte jenom z jedničky, takže stlačil jsem tam jenom nahoru a jsem rád, že to tam spadlo. Co bylo důležité v dnešním zápase pro úspěch? Jste byl důležitý v tom, aby vlastně nechodili správné přihrávky na Kuše, na Solomona? No, tak správně vyplní ten střed a vlastně ten zápas je vo, <laughs> vždycky o jednom gólu, protože Boleslav je velmi dobrý mužstvo a my jsme rádi, že ten gól jsme dali my a hlavně, že se že odvážíme tri, tři body. Z osobního hlediska máte za sebou nejlepší půl rok? To určitě. Tak mám tři branky, které jsem v lize vlastně nikdy nedal za sezónu, takže určitě a hlavně týmově, protože jsme na tom výborně. Co se týče osobně únava, mrzí vás třeba, že už je konec sezony? Už jsem trošku pocitoval, že, že bych potřeboval to volno, ale zároveň si říkám, že máme fakt skvělou vlnu, na který se vozíme a uh, vlastně nějakých pět zápasů možná víc jsme neprohráli, takže to je skvělý, no? ale už, to, už se těším na ty svátky a že se odpočinem. Takhle Milan Petržela sliboval, že bude i veselá cesta domů, těšíte se? Uh, těšil bych se, ale bohužel už zůstávám v Praze, protože jedu na dovolenou zítra, takže využiju toho, že jsme tady blízko a uh, s klukama bohužel nepojedu. Není to škoda? Milanova pětistovka to bude velká akce? Uh, to asi jo, ale my jsme se to vybrali už minulý týden na uh, závěrečný.